Vítejte u dalšího videa, který nám přežije PSK. Já jsem SAS2 a tohle je Call of Duty 2. A my opět hrajeme nějaký z náhodných let's playů. Tentokrát se posuneme trochu dál a mohli jsme se podívat za Američanky, které jsou úplně nádherní. Zahrnete za toho rostomného brytiska. Ano a začínáme a asi půjdeme tady ne, to škaredé a tady to škaredější a tady jsou, tady byla a když to jdem, sem jdem a opět na naši oblíbenou obtížnost lehká. Musím to, ne, jdeme číst. Od 0400 man from the 44 toho, nepřečtu, were sent to observe the enemy in Taishone. They've reported no enemy ammo of tower guns in the arena, to bude určitě arena, so we moving to which crusader tanks to red tower. The bridge of the... Znovu obsazení topité země, oh yeah! Dobijeme Taujane. V téhle mapě podobné, ne, v tom přesně to je jako Rusát. Tak, Bloody Mary, krvavá Mary. O, to by se líbilo Vycházkovi, ten má tak strašně rád. Nech se jezdí na tanku, dobře. Proč máme všichni tady ty pitomní zbraně a nemáme nějaký kulomety? Jsem puškaři všichni. To je kulometčík, a co máš? Pušku. Ty seš. A mě vyhodili z tanku, nemám vás rád, lítající náci! Máme rádi nácky, protože jsou chlupatí, no to jsi chlupatej, eš. Haleluja, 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 přináším vám zemí do vaší rozkrvoucněné země, Střílím, ani to mě netrefí, jo. Tak se zregenerujeme, přebijeme a prebijeme. Kdybych udělal někdy nějaký let's play vážně, ne, tohle není let's play, tohle je gameplay a proto nemůže být žádný gameplay správně, jste viděl nějakou zbraňčku, co to je, nechci. Takže, víte co bych rád měl, plamenomet! Hele, op! Strhám! Jaký granát, tady, jo, přesně tady, my jsme úplně dokonale na tom místě, tady přesně, úplně dokonale tady, to znám, tady je jedna úplně úžasná mapa, multiplayeru, headshot, jo, po něm. Mám jen kulomet jako já, a má hrát takovou obtížnost jako já. Kdybyste všichni hráli na takovou obtížnost jako já, byli byste i tak dobří jako já. A nechali jste se zabít. Nesmíš byla příliš často se svým nepřítelem, nebo ho naučíš se své umění. To se nepřítel. Němci útočí. Bych udělal někdy nějaký gameplay normálně, jak jsem už říkal. Ne, neudělám. Proč? Protože se mám krýt. A když se má SAS2 krýt, to znamená, že mě zabije Němec. Kolik máme? Čas. To bylo 11 minut. Už 11 minut tady vás tady obtěžují. Tak, o chvíli si počkáme. Pokud... To je náš franský spoluobčan chodící zákonným křížem na hlavě. Tak, a tak. Granát. A zdrhám, aby tady nezabil nějaký negroidní nácek ze zadu. Jinak jsem právě v Austrálii, jak jste si určitě všimli. A všude se zde podporují negroidní, nebo zástupci negroidní rasy. To není vůbec žádné nějak urážlivé, nebo tak nějaká blbost. Jelikož jsem se na rozdíl od vás učil zeměpis a vím, že tohle je negroidní nacista. A tohle je negroidní sud. A tohle je kolo. Ano, vážení, tohle je něco, co vypadá jako kolo. Tohle je mrtvý nácek. A víte co, vezmeme si takovou zběsilou puštičku a budeme dělat to, co dělají náci. Uděláme piš. Vezmeme si to ještě zběsilější puštičku. Ten doskáka daleko. Hele, sudy, tak to zabolí, to přebolí. To zabolelo, to přebolelo.
Jinak, tahle písnička nemá žádné autorské práva, kecám. Ne, já mám autorské práva na všechno, co se odehrává na planetě Země, protože jsem její stvořitel jednoznačně. Jak jistě víte. Ano, i ty, Vašku, co se právě díváš na tohle video. Vašek je naprosto náhodné jméno, které mě zrovna napadlo. I tebe z toho řev. Tam to slunce, tebe nemám rád. Co smrdíš. A hoříš. Taky hoříš. Ty jsi mrtvej. Podíváme se nahoře. A uděláme tady taktiku přední dvířka. Jak funguje přední dvířka? Prostě sem naběhnete. Začnete střílet. Začnete zběsile střílet. Pichtě. To bylo co? Pichtě. Co teda, pichtě, no, co tě? Co mi střílíš, no? Co si jakože myslíš do mě střílet, no? Mám jít sem. Kam jdete? Co děláte, morové? No jako vy nechcete prorazit tu zid tak náhodou? Ne, tak ne. Tak jdem sem, ukazoval jsem, tak jdem sem. Něco jde? Ale mohla by si přebít, že? Teďka trochu vážně. Takže letí, jsem Assassin do syna jsem Ezio. Ano, jsem Ezio s kulometem. Viděli jste to někdy? Já už jo, právě teď. Na ně. Bum tě. Když jsou hodně výhody, z začátku prostě nám zaběhnete, začnete zbystře střílet jak já. Nedáte to samozřejmě jak já a budete vyhrátí. Jinak, jako musím přiznat, že na 2 údery někoho, kdo má helmu, to mě pomalu vážně nepřijde ten Assassin. Já mám taky takovou zbraň. Co to ty seš, jako? Co to máš? To se mi nelíbí. Upřímně jdu skakat do syna. Hopity, vedle. Chceme trefit na tohle je vždycky tady řekl syna. No a posunujeme nás. Tohle video, pokud nebudeme 1000 zhlídnutí, jako obvykle mývají všechny moje videa, tak to bude poslední v životě, co dělám video. Ano, slyšeli jste dobře. Co se to končí s děláním videí, pokud tohle bude moje poslední video. Takže pokud tohle video bude mít málo zhlídnutí, a málo zhlídnutí je pokud máte jenom 1000. Teď se vás samozřejmě že pokouším utáhat, i když to spíš takový rádoby nedobrý žertík. No pojďte si na tohle, no pojďte si. Žer olovo, a žer granáda, nady žer, nadády, žer brambory. Co ti líbilo, co? Třebím. Těsně vedle. Pichtě vedle. Trfatě. Jenka hraje úplně prostě zběsile podle, nikoliv podle svých takových a podle svých strategií, ale spíš naopak podle svých úplných antistrategií. Dělám to, co bych nikdy nedělal. A tak, jak bych se nikdy nechoval, ale i tak by to šlo označit, tak jak by se prostě nikdy nechoval. Tíkáme, sem. Tak budeme utíkat. Já mám Thompson! Haleluja! Já mám Thompson! Haleluja! To je úplně na nic, prostě nedávat jako hru na lehkou obtížnost, to mi přijde dosti lamerské. Já mám Thompson. Haleluja, já mám Thompson. Já mám Thompson a střílím s tím Němce do hlavy, do helmy. Jako lepší slova mi napadají pro tuto příležitost. Ovšem, tohle video jde na YouTube, jako všechny moje videa. A tím pádem to nebude žádná kravina. Jako já jsem taky kravina, pojízdná. Come on. Ne, jak to, Ameriko. Ne, to bylo toho Adam všechno, to nemůžu zpívat. Juchu, protidelovka, puste mě dovnitř. Tak ne.
Mám kamami. Sem mami, takhle jsem. Ne, sem vážně nemám. Teďka už vážně. Sem ne, sem ne, sem ne. Sem jo, sem ne. Sem. O, sem. Sebral jsem, bude tam nově. To vždycky chtěl. A bez srandy, já to vážně vždycky chtěl. Možná, že by to bylo tady trochu hore, jo? Hore. Jo, jdeme hore. Nechcete mi jako říct, co tady mám dělat. Už nevím, že jsem to dohrál, ale... Jako... To už je pár dní. Oni to už udělali za mě, tak to jo. Jo, zneškodnit obsluhu kanonu, jo, tak to by se ti líbilo, co? Hele, tančík, já aspoň se mnou, pichtě. Vedle. Těsně vedle. Já skočím na střechu. To nejde. Víte, jak bojovali? Krustader. Chaos. Karosérie. Chaos, a jestli ještě někdo? To je Siráso. Jedem Siráso. To je hezký tančík. Jedem Siráso, jdem. Já mám hodinky, Tam ne, Siráso. Má Siráse. Jo, to je dobrý. Siráso, jdem. Pojďte jeden Siráso. Ten tank upřímně vypadá... Jdem tu. Na bazuku. Ano. Víte, jak bojovali pěšáci proti Němcům? No jednoduše. Dali si raketomet. A když neměli raketomet, tak při nejhorším použili... Thompson. Haha, ne. Při nejhorším použili... A použili... Jsem krvavý zase 2. 2 minuty do konce. A jsou 2 minuty do konce, tak si to všechno beru osobně. Všechno by být takový tam ti raketomeči, co já chci sejmout. Les. Pichtě. A já tam ještě nejseš. Ne. Jsou nesmrtelní, bych řekl. Ty bastardi zničili tank. Pichtě. Víte, že tam byl těch granát. No jo. Ty mě hodíš na zpátek, jo. Ty šmejde, jeden zatracený. Tak to se dělá, házet na zpátek granát. Ne, to je podle brokovníčka. Takže v druhé světové válce nebyly vůbec využívány brokovníci, jo, jestli to víte. A protože v druhé světové válce taky nikoliv neválčili naši romští spoluobčané. Jen tanky Chaos a Susayo. Jo, jenom tyto tanky válčili v celé druhé světové. Texikan, tady je. Romští spoluobčanů, pardon. Nějak zdrhá, srap. Hydram? Ne. Hydram? Ne. Hydram? Ne. Hydram? Ne. Hydram? Ne. Jo, ne. Němec. Hydram. Vždycky mi tady tak budou chodit a než zamíří. Tak bude po nich. A já se tady vplížím jak asasin. Však se tady postřídím. BAF! To na mě skočil, to bylo drsný. To byl určitě takový tam ten... silnej. Sluníčko! Sluníčko svítí, smrt je tragédie. Ano, to ti došlo brzo, more. To je i moje matka, že smrt je tragédie. Speedy. Ne, upřímně, moja matka toho ví hodně málo. Dobře. Jeden mrtvý Němec. Druhý mrtvý Němec. Už se blížíme. Blížíme konci! Takže... jsem zběsilý sasáč! Zběsilý mrtvej. Jo, to dělám v každém díle. Sek, lak. Vidíš? Tady ten Němcům se to na rozdíl od těch bývalých líbí. Jsem mrtvej. Přiznávám se vám lidi, máme 13, 12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Jsem mrtvej! A je taky končíme, ano. Tohle díl už uběhlo 15 minut od začátku zhruba. Plus intro samozřejmě, které je úplně naprosto nové. A já už se s vámi asi rozloučím tím, že skočím pod kola tanku. Nemůžu dál žít. To říká vždycky vycházka. Tak, Albert Einstein se s vámi loučí, stejně jako já. A co asi tak říct, no. Že se s vámi, asi vám řeknu to, že se s vámi loučím, a taky se s vámi loučí nějaký divnej, blbě sfondovaný text. No to je jedno. Tak asi u příštího videa, které bude možná už z multiplayeru. Tohle video z multiplayeru nebylo, jelikož mi za prvý loguje internet a za druhý tady není vycházka, ano, vycházka onemocněl. Chudáček. No ale už asi s vámi rozloučím vážně, takže čau, nazdar u příštího videa, no nazdar prostě. Ne, vedle, tak.